Nemůžete přestat s těma větama, zkuste to ještě. Nemůžu pochopit, proč se ti to tolik plete. Říkáte zvedněme se a ty čísla zavrhněte. Každý z vás chce furt nějakou částku, furt někdo chce ohodnotit a dát známku. Jestli je to 5000 nebo 8 milionů, ani jeden z vás nechápe těch 11 bílých tónů. Čísla jsou pořád taky v každém z nás, ale co s nima uděláte je na vás. Čísla tohle nejsou žádný písma, to je jenom pravda jistá. Vím, že je to pravda čistá, nepoznáš ty neznámý místa. Můžeš se číst všechno, co nám život dal, a můžu ti dosvědčit, že jsem ti v tomhle opravdu nelhal. Proč 5 z vás vidí jen tu negativní tvář? Proč 11 z vás klame tolik lidí kolem nás? Proč 8 z vás nevidí tu bolest kolem nás? Svět je všude kolem, všechno dáme naraz. Proč 5 z vás vidí jen tu negativní tvář? Proč 11 z vás klame tolik lidí kolem nás? Proč 8 z vás nevidí tu bolest kolem nás? Svět je všude kolem a umět je ten dar. Ať je to ten počet nebo jiný rozpočet, nenech svůj sen jen tak rozmočet. Vím, že se s tím nechceš teďka zabývat, ale když to zkusíš, tak to bude dětem zapírat. Jak na lidi kolem sebe, tak i na své okolí. Ale prosím tě, budou mě hlídat ty čísla. Jenom ve tvé hlavě je teď velká tříska, že si s tím nedokážou poradit ani ty největší mozci na světě. A pořádně přece poslouchejte, co je v téhle větě. Ty přece nejsi žádná rovnice, ani ta jedna se nemůže přece rovnat 9. Zamysli se, že nic není nekonečné, i ta nula může dělat něco výjimečné.